Najvyšší skóre, level 1, úroveň 1. Nejak dlho mi to trvalo. Asi tohle je pro všechny úrovně zkompletovaný. Dokončení všechny úrovně asi na jednu. Nebo že mají dokončení všechny úrovně. Nejvyšší score. All levels completed, všechny levely zkompletované, dokončené. Asi to je čas, za který zkompletovali všechny ty úrovně. Kompletovat, doplnit, dokončit, dodělat, dovršit, zkompletovat, dokončit. Nastavení střelby, nastavení ovládání střelby. Překročení je tady zase napráno pravý CDRL, ale funguje i levý CDRL na překročení se. Znova. Congratulations, your score. Asi mi congratuluje. Skore tam bylo zaznamenaný. Zlepšil jsem si nějak ty charakteristiky. Vyberou zbraň, zbranu, no já mám zatím. Teď se vynoří tam, tady jsem někde vyskočil.
ještě. Podívám na další. Na další střílecí místnosti. Střelecké místnosti další. Tak, co tady přichystali na mě tady, tyhle střelecké místnosti? Gratulujeme, tvoje skore bylo zaznamenáno. Zaznamenaný. Nějak míň se mi zdá, to se nějak přelstilo to jich.